Mesdames, messieurs, je mi obrovskou ctí a národním svátkem vás uvítat u mé první ukázky z hry Assassin's Creed Unity. A možná bych měl v rámci tradic říct La Shaiwa Knutlak Balklmumkin. Assassin's Creed Unity, to je hra, od které spousta z vás měla velké očekávání. Já jsem k ní byl tak nějak skeptický, což mi dává možnost se mile překvapit, ale... No, ty ale a své krylanské mrmlání, to si nechám nikdy na jindy, tím vás nebudu zatěžovat a přistoupím rovnou k hlavnímu programu, a ne, co vám chci dneska ukázat. A to nějaký úplný základy a co se změnilo, co se nezměnilo, etc. Takže Alonzi na to. No, vidíte, konečně můžu říct Alonzi, aniž bych referoval na jedno velmi známé sci-fi. Nespa, mezamis. Dobře, tak co se změnilo, to je vidět na první pohled. Fakt ten systém parkouru je mnohem lepší než ve trojce, ve čtyřce, nebo nedej bože v Assassin's Creed Liberation. Díky Ubisoft, že jsi to změnil. Hele, to je asi věc, o které všichni víte, ale já vám to prostě tu předvedu. Ty si stopnu na kraj střechy a připnu se do přístupu, který je rychlej. Tak mi hra nabídne feed and down nebo feed and up, což je poměrně velká pomůcka, že nemusím jako idiot sešplhávat pomalu dolů, ale prostě zmáčnu kolečko, pohyb a lezu dolů. Je to velký zjednodušení a docela dobrý způsob, jak... Excusez-moi, monsieur. Je to, řekněme, velký přínos k tomu, aby se člověk pohyboval podstatně rychleji a efektivněji. Na druhou stranu, trošku to zbavuje toho, že člověk připadá jako velký realistický šplač nahoru. Nebo bych to měl říct nějak normálně, tak už to není až tak moc realistický. Ale, no dobře, co si budeme říkat, tak poslední Assassin's Creed, kde to šplhání bylo jak takž realistický, to byla Assassin's Creed 1. No, takže já tady nebudu hnidopišit a prostě řeknu, že to je fakt velký krok vpřed, protože ten, řekněme, akrobatický běh v rámci Assassin's Creed 3-4, ten byl fakt strašný. Na to jsme si už jednou stěžovali v rámci hnidopicha, takže tady nebudu znova rozpitvávat. Jasně. Nebyl by to Assassin's Creed, by tady nebyly synchronizace, tohle teda není Le Paris, tohle je nějaká okrajová výzka, k Paříž si ještě dostanu v rámci kampaně. Chystám pro vás spoustu větších ukázek, takže... Ergot. A není to čistě teoreticky, jak tak koukám, tam dopředu. Není to náhodou... Schválně si mi to řeknu na mapě. Versailles, jasně, já to věděl. Ha. Víte, jak jsem to poznal? Koukejte, vidím obrovský zámek, tak je to jasný. Mondie, dobře, teď já zkusím nějak velmi lehce slést. Dobře, tohle není velmi lehce. Vive la France! Já už jsem se bál, že se rozbiju držku. No nic, dobře, další věc, která je tady poměrně zajímavá, jsou bedničky. Ty jsou úplně jiný než ve starých Assassin's Creedech. Dobře, ve trojici byly ty bedničky jistě podobné a já jsem rád, že se vrátili k bednám, které vypadají tak nějak realistické, nejsou to prostě krabičky a la Minecraft. Takže to nevypadá tak blbě. Všem teďka je takový trošičku zádrhel ty bedničky najít, protože, a to je taky hrozně hezký, ta hra přišla k tomu, že můžete vlézávat a vloupávat se do objektu. Což je taky konečně něco, co bylo na čase a já jsem za to hrozně vděčnej. Dobře, tak jsi na střeše. Jestli si pamatujete na trojku, tak ano, tam šlo vlézt do nějakého objektu a zase z něj šlo velmi rychle vylézt, protože ta hra tím proběhla sama. A to si moc nelíbilo. Olala, to je bon, prachy, to se mi líbí. Dobře, a co dál? Jo, dobře, prkneme se na mapu. U dvou, kam se vypravíme? Já myslím, že ideální bude, když vlítneme rovnou na misi, vás tak nebudu zatěžovat s pobíháním kolem dokola, to si necháme na jindy. Dobře, teď jsem klikl někam úplně jinam, ale ano, a přirozeně jsem debil, protože už to mám bez tak označení, tak když člověk vyjde ze cviku a dělá to, co nemá. Dobře, pokud bych měl zkoumat grafický aspekt tyhle té hry, tak já nejsem člověk, který masturbuje nad grafikou, i když... No, u Metal Gear Solidu bych se toho mohl klidně dopustit, ale grafická stránka není tak úžasná, jak jsem úplně čekal, ale je to velmi uspokojící, nebo řekněme, je to uspokojící v rámci možností. Takže mi se, bonjour mon ami. Já jsem by the way nedělal tohleto video úplně od začátku hry, protože na začátku je nějaké preludium a nějaké keci. Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you? The horses need brushing, boy. Get to it. Certainement, monsieur.
Vyhřebat koně? Merd, to je práce pro budoucího asasína? Jinak, co se týká příběhu, tak co jsem nad tím mohl vidět? Tak, vypadá to docela zajímavě. Na druhou stranu, zatím v té hře nebylo nic, o čem bych nemohl říct. Ano, to jsem čekal. Tak já doufám, že mě to ještě milé překvapí. Na druhou stranu jsem slyšel takové zvěsti, že... Mon Dieu. Nom de Dieu. Some trouble. Jste v pořádku, mon ami? A letter for Sire de la Serre. It's very important. Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here. I'll catch him. He must receive it today. It's very... Very important. Yes, I heard you the first time. I'll see that he gets it. Takže musíme chytit vůz. Takže depeši vůz, pohneme se, zkusíme si nerozbít držku. Aby se neměl jaký problém. Aha, dobře, beru zpátky. Přepnuli za... No, to je úžasný. Přepnuli na trojku. Ne, počkat. Koně vlastně nemají zařazení. Depeši vů! No tak, ano, než ty mě až plahy. Já jsem chtěl doříct tady tohle, že hra se prej dopouští z těch klišé pro mě jako ve trojce. Jestli jo, tak se nechám zastřelit, protože... Monži, kde to je? Kde je ten týpek? Aha, tak si musím pohnout. A čmajz... Chtěl jsem říct, čmajznout toho čapnout, dokud to jde. Tohle není špatný úkol, protože vás ta hra tak nějak provede tím, jak je uvnitř nebo není uvnitř. Není uvnitř. Monži je. Aha, vlastně, to je jiný. No. Teď jsem chtěl říct, že mě trošku irituje to, že já jsem si myslel, že ten vůz ti byl zaparkovaný, to je skandální. Mondžije, chci tamhle k tomu. Ne, to, dobře. Tohle je první zásek, co se týká parku, co jsem zažil, teď jsem chtěl, aby skočil na tu blbou dřinu, když to neudělal, ale to nevadí. Já musím říct, že ten parku je velmi dobře propracovaný. Ořechová, what? Whatever. Chtěl jsem říct to, že pokud tady ty kliše budou, tak spáchám se vraždu, ale chtěl jsem říct to, že občas člověk v té grafice... Chtěl jsem říct, že člověk občas v té grafice narazí na věci, které se opakujou. Zejména co se týká lidí, tak... asi měl ujet, to byl skript. Zejména co se týká lidí, tak člověk občas vidí stejný archetypy, ne-li stejnou postavu. A já se občas nemůžu zbavit dojmu, že... Davíčko, pane? Messie? Aha. Tak byl to skript, nebo to nebyl skript? Asi byl. Jen tak mimochodem, já se tak nějak nemůžu zbavit dojmu, že ta hra obětovala, co se týká devu, kvalitu vůči kvantitě. Ale co už. Le Miserable. Bídníci. A ti nemyslím bídníci, ale bídníci. Jistě víte, jaký je rozdíl mezi bídníkem a bítníkem. Pokud nevíte, tak, dobře vám to řeknu, bídníci to bylo hnutí v Americe v 50. letech. A bídníci, to je jeden velmi slavný román. Ale už vám neřeknu, kdo ho napsal, to si najděte sami, haha. Já to samozřejmě vím, ale chci vás vzdělat a donutit vás, abyste googlili, takže... Hrejte. Čet, byl jsem tady nebo jsem nebyl? Ne, dobře, beru zpátky, nebyl tohle asi jiná budova. Možná. Tak zhůru. Zhůru, Alonzi zhůru. Drahý Arno. Ta architektura je hezká, no, tak jako... To si budeme říkat, když doteďka jsme byli, nebo doteďka, když jsme teďka dlouho vězeli v amerických koloniích, tak ta architektura tam samozřejmě nebyla nic moc. Nože, kam se podíváme tentokrát? Já vám lidi řeknu, že jsem tak hrozně rád, že se konečně podíváme do nějaké pořádné městské zástavby. Protože pořádný města mi ve trojce, ve čtyřce chyběly. Aha. Monžie. Ola. Tohle je jeho, řekněme, vytoužená přítelkyně. Tak, já jsem chtěl, nevím, jestli jsem to předtím dořekl, ale... tohle jsem původně nechtěl. Kurš dolů. OK, takže se tam musíme dostat, aniž by nás zbančili stráže. Neříkejte. Jo, velký věc, na kterou jsem strašně vděčný, že v rámci... v rámci konzolového přístupu ten Eagle Vision není na páčce. A že fakt... Nevím, jak je to na Xboxu, ale počítám, že to je zhruba na stejném místě, že tady je to na... Na PlayStationu, že to je na trojúhelníku. Nože, takže... Tam dostaneme i nudy.
Ale mě teda zajímalo, jestli náhodou nepůjde vyšpat na tu lampu. Ach, mon Dieu. Nepůjde, dobře. Mert, musíme se tam dostat nějak fíkaně. Stejně na tím teďka nechci moc přemýšlet, protože... Dobře. Čistě teoreticky. Já možná si to trošku komplikuju. Hehehe, jasně. Naopak, nekomplikuju si to, naopak to mám... O, oh, mon Dieu. Stráže, to není dobré. To není dobré, Mert. Nebych zmizet. To je taky mimochodem věc, kterou bych vám potom mohl ukázat. A ne, já mám na to koš, vám to ukážu teďka, že tady funguje pronásledovací systém stejně jako funguje třeba ve Sniper Elite. Nevím, jestli to bylo už ve dvojce, ale minimálně ve trojce to bylo. Hele, třeba tady Messias tháš. Vidíš mě, chlape? Aha, ne, já jsem mimo zónu, tak to pak jo. Počkejte, já se zase nechci nechat desynchronizovat kvůli tomu, že vlezu do nějaký blbý zóny. Počkejte, já vám to ukážu. Takhle. A to je docela chytrý, protože teďka jsem de facto v objektu, ale nejsem v té zóně, kdyby mě pronásledovali. Čekejte, schválně si? Jo, tak teď. Možná. Myslíš, jest, cháš? Všimnete si mě, nebo si mě nevšimnete? Nevšimnete, jsem si mohl myslet. Čekejte, já se tam říkám, nechci nechat desynchronizovat, takže... Pánové, byli byste tak laskali a věnovali mi pozornost? Jo, přesně tak, takže můžu zdrhat. Ale jsem nebylo přesně to, co jsem chtěl udělat, ale chtěl jsem, že tady funguje stejně tak systém. Jo, přesně tohle jsem vám chtěl předvést. Jak si sami vidíte, tak ta postava, která zůstala za mnou, ten duch, to je poslední známá pozice. A teďka můžu zdrhat. Jen tak mimochodem, ta poslední známá pozice, to je poslední místo, kde mě viděli stráži a přesně na tom místě mě budou hledat. Což logicky znamená, že díky tomu je chování stráží podstatně realističtější. Díky bohu za to. Jo, jen tak mimochodem taky jste mohli vidět, že co se týká střelby, zásahu a zranění, tak je to trošičku víc hardkorovější, což je taky fajn, že člověk si nebude hrát na Ramba. Hele, že bych si šel pro Beničku, ne, já nebudu zdržovat a pokusím se dodělat tady tuto misi, aspoň abyste měli jistý přehled. Tam ta rusovláska, jestli se nepletu, tak to byla dívenka, kterou má Arno stalo očividně rád a kterou potkal v dětství. Já jsem vám tu část, kdy potkal, a kdy ještě Arno malej, a kdy jsou tam ještě nějaký preludy, a tak to se vám záměrně neukazoval, protože jsem to nepovažoval za důležitý v rámci herní ukázky, hledně na to, že to je takový nezajímavý, a taky proto, že to točí každý druhý určitě. A já, jakožto samozvaný asasinský expert, nemám moc důvodů vám to předvádět. Nuže, další věc, což je taky docela hezky, že se vrátilo, jsou léky. Hurej! Já trošku přemýšlím, jestli to není takový zase zjednodušení, když je člověk moc zraněný, tak má obrovskou turnu s lékama a bude si to nekonečně léčit. A uvidíme, třeba to bude nějak omezený. Tak, nicméně, já tady nebudu mlít pantem a pustím se do dokončení téhleté mise, abyste aspoň viděli, jak to de facto funguje. Ačkejte, mě by ještě zajímala jedna věc. Tak, ne, není tady nic special, nevadí. Nuže, takže musíme najít nižší galerii. Doufám, že se tomu tak říká správně v češtině. Protože, já nevím, ptal jsem se na Facebooku a vy mi to potvrďte. Jestli to je fakt tak debilně udělaný, že jsou přiložený jen texty, ale není přiložený in-game obsah. Což je docela... le miserie. A tak zkusíme se s tím nějak smířit. Tak, já nesmím zapomínat, že tady ten parkour down, já jsem se na to teďka nezvykl. Tak a teď. Jasně, Eagle Vision. Aha. To šlo rychle docela. Okej, takže, no, tady je někde krabička, kterou bychom mohli vyloupit, a ještě se můžeme pokochat grafickýma aspektama prostředí. Je to hezký, řekněme, je to velmi hezký interakt. Mondie, byl bys tak, dobře, tohle takhle to bylo i ve trojce, výborně, děkuji. Nože, co se bude dít teď, to je ve hvězdách. Skutku. Takže jdeme pátrat. Tak je mi všem zajímalo, jestli mám nějaký Finn de la Serre. Musím najít pana de la Serre. Okej, to je jedno problémo. Nuže, abych chtěl dávat pozor, jestli nebudu nějaký stráže. A konec konců v rámci tohle vám můžu předvést plazivý režim. Nevím, jak je to na počítači, na PlayStationu, je to L2 a podobně to bude určitě na Xboxu. Je to podle mě velká pomůcka, ten plazivý režim, že člověk se plíží a dává si pozor na to, co se děje. Okej. Zas velmi hustý dav, a to je podle mě dobře, protože člověk má aspoň potom možnost se tak nějak schovat, když kolem straší stráže, ale zdá se, že tady je to okej. Oh lala, tady se děje nějaká velká sešlost. Madame Monsieur, tady to jede. Good. Ale tohle je hezký. Jako dobře, já, když se na to kouknete, tak je vidět, že tady se prostě opakují archetypy těch NPCček, nehledně na to, že se fakt určitě opakují obličeje, ale to vůbec nevadí.
Mně se to líbí, tady ta dubová scéna, i když asi není buch jak kvalitní vzhledem, co se obsahu týče, ale to vůbec nevadí. Dobře, a tohle je určitě Messie Král. A my teď musím najít toho pana gentlemana, kterýho... Když nás to vykoplo. Jasně. A je tady to vidíte sami, že Eagle Vision má teďka omezený režim používání, což je, řekl bych, dobře, protože vás to nutí k tomu, abyste to nepoužívali opakovaně. Takže jasně, že tyhle té oblasti jsou jen akorát stráže, král a bůh kdo další. Takže, to vezmu asi oklikou a omrknu to z větší výšky. Což bude, no dobře, to jsem nechtěl. Jo, dobře, ale když už jsem to zapl, tak vám to řekl, tak vám to ukážu. Tady je možnost se krýt. Takže když tam někdo půjde, tak ho čapnu. Takhle to fungovalo i v rámci Assassin's Creed předchozích, ovšem tam to fungovalo automaticky, že člověk lípnul na roh a badabim badabum bylo to a samozřejmě to blblo. Takhle když to máte na manuální ovládání, tak je to podle mě dobrý krok. Tak, já udělám tohle. Zkusím to mrknout z větší výšky. No, dobře, tak tohle nebyl moc dobrý nápad, ale to vůbec nevadí, já se zkusím prodrat davem a prostě udělat to ještě jinou z davu. Ano. Mon Dieu. To jsou mimochodem dva kováři, kterýma se Arno tak trošku nepohodl. Nuže. Jak se vidíte, tak prodílání devem funguje velmi dobře a musíme se dostat do zadní části. Říkáme tomu pracovní zákulisí, protože termín backstage nemám fakt rád. Dobře. Já zkontroluji okolí, jestli tady ti dva hošení jsou po mně, jestli nejsou někde velmi blízko, ale nemuseli být. Já možná z bezpečnostních důvodů se zkusím odplazit. No i když. No radši jo. Tak. Doufám, že se mi nepřipletou do cesty tam ti dva hošení, protože to by bylo fakt docela vodršku. Musím říct, že náplň mise, jakož je to samozřejmě taková ta první mise, která vás má uvést do problematiky hraní, tak bych řekl, že to je poměrně dobře nastavený. Who or what will take its place? Another king? A council of capable men? That is the question, isn't it? A truce then. What the devil was that about? Ah, shit happens. Kreštovanoho. We can resolve this without recourse to violence, can't we? Get him, Hugo. Sledovat se v zámku Versailles. Nože. Takže tady je systém krytí, funguje dobře. Je to kolečko a samozřejmě nemůžu používat do nekonečna jako. Au, jo, přesně takhle. Nemůžu používat do nekonečna jako systém věčné obrany. Akorát když zautočí. Dobře, tohle není to, co jsem měl na mysli. Jo, takhle. Samozřejmě teďka můžu zautočit, píchnout ho. Výpad, zásek a zářech. A můžu samozřejmě taky uhnout. Co se stalo? Samozřejmě můžu. Jo. Teď vám to předvedu. Uhnout! Jo, je to jedna z možností a podle mě je to ta lepší alternativa, co se týká boje. Zajímá, že bojujete proti přesile, tak uhyb je... Takhle se to dělat nemá, uhyb je dobrý plán. Au, dobře. A teďka už nebudu moc držovat a prostě zase to s nima vyřídím. Rozhodně, co se týká boje, mnohem lepší. Vykrýt, zautočit. Vykrýt a zautočit. Ten systém, řekněme, protiútoků, není to taková šilná, vražedná kombinace, jako to bylo v předchozích dílech Assassin's Creed. A jsem na to neskonale vděčný. Oh, mon Dieu, trable. Au revoir, imbécile. Jo, chápu. Takže je čas zdrhat. Samozřejmě... Zdrhání, by nebylo zdrhání v Assassin's Creed, kdyby po mně nestříleli a kdybych neměl možnost nějak zdechnout. Samozřejmě můžu schovat sem, ale to nejde, protože po mně jdou. A já teďka využiju klasický způsob, jo, zase tam byl to last scene position. Takže já budu takhle kličkovat a pokusím se dostat hezky pěšarom. A když tu nepůjde, tak střecha vyřeší vše, nebo ještě lépe, vše vyřeší dům. Viděli mě, jak jsem vyjel do domu? Neviděli mě, to je velmi dobrý. Takže jsem dobře, zdrhnul jsem z arej, to jsem udělal dobře a já bych týkrát někde zalezl, pokud to půjde, jakože to asi nepůjde. Nevadí. Skutku. Takže samozřejmě tady zase funguje hodnocení vzpomínek. Plesk. Continue. Tak, dobře, myslím, že to je z větší části všechno, co jsem vám chtěl. Kuše. Co se děje? Yes. Free running, jo. Ano. Já vím. Dejte mi pokoj. Ano.
Děkuji. Myslím, že to je z hlediska, to je, řekněme, základního introduction, všechno, co vám chtěl ukázat, jako takový ty základní, úplný základy. Prosím vás, a chtěl bych vás poprosit o jednu věc, napište mi, co byste chtěli vidět, protože mě to velmi pomůže s výběrem tematizovaných videí. Já samozřejmě chci dělat trošičku rozsáhlejší práci z Unity, než jsem dělal třeba ze trojkou nebo ze čtyřkou, ale ze trojkou, ze čtyřkou jsem toho moc nedělal, protože ta hra, neříkám, že mě zklamala, ale nebylo to úplně to, co jsem čekal. No ale když už jsem tady, tak mě zajímalo, jestli nemůžu v rámci toho videa udělat ještě něco. No, moc ne. Samozřejmě budu ukazovat část kampaně, budu ukazovat nějaký mimo kampaňové aktivity, budu ukazovat multiplayer. Jestli si vzpomenete na něco dalšího, co byste chtěli vidět, tak já, Assassin Tomi, Assassin numero uno, vám budu k dispozici. Hihi. Nuž, tím teda má ukázka končí, míra pokoj s vámi a uvidíme se u dalšího videa. A jsem hrozně rád, že jste se podívali.